Mně se zdá, že tohle jsem vůbec neviděl, jakoby v tom. Tak. No. A jedeme kolem přes mosty teda. Jo. Kubíčku je. OK. Karosko, ona jede první. Já první. První, kdo první vykládá. No. Říkám Karl Skrona. Tak jdu já první, Kubičku Karl. Počkej. No, Diesel, jedeš první. No, to se já. To můžu jet si já, ale taky Karl Skrona. No, tak mě to je jedno, tak je třeba ty, mě to. Já to mám to samý Karl Skrona. Kolik mám tu? 17 tun. Nebudeme odbočovat do práva. Tvůj den doj CZ. Kým je CZ? A kuci, všichni sborem za tím prvním volem. Dá. A jaký ten vůl to vede? Moře. Pikachu. Moře, ty se tam neozíveš. Ne, já jsem si dal pivo, a jsem spokojený. Možná budu čekat v Odense, jestli se mi to bude chtít zaplínat. Na jednou. A pochybuju. Tak dám jo, jak bys o tom nemluvil. Tak, doprava, jo? Chybí mi Kubíček. Kubíček je za mnou? Já jsem za... Pokým. Aha, tak bys to moc daleko. No, vy jsi odpřed někde. Já myslel, no, že... No, tak byste mohli zvolnit třeba jako. Stovku tam jsem dal. Já jsem byl zvěstný, že jsem myslel, že oni jsou přede mnou a přede mnou byl někdo jiný. Teďka budem najíždět zase doprava. Jo. Já už tomu teda šlápnu na krk, když už je dojíždíš. Šlapej. Já šlapu po zemi jako. Ty máš flintstoňácký kamion, co? Jo. Kolik vezeš, Diesle? Právě že 9, ty vole, jsem pomalej jak dubla. A kde mám ty dva? 24. Já nevím proč ty vole, to je takhle vždycky vole, někdo veze 20, já vezu 9 vole, stejně si mi lepí na prdel, to není možný. Počkej, já mám automat, ale. No, počkáme. No, tak ten automat je pomalejší trochu, no. Mám zpomalit, nebo co? Ne, to určitě ne. Diesel? A? My tady čekáme, už vás vidíme. No, už se nezvíříte. A tak které, mám jít úplně první, jo? Nebo no, je, tak chceš? Jo, nebrzdí, jeď. Tak to mi to nesmí vlítnout. Kam ty se cpeš s tím kontejnerem, tyhle, to tam je hrát? Já mám 24. Ty je galík, tyjo, to jste poslali. Kubíčku, zatlač mě, já jedu. Já vezu oblečení, jo. Na zimu. Já vezu maso, já jsem nejdůležitější, kuřecí, pipiny. Já vezu nějaký použitý obaly. Kuřecí, vole. Vepřevý tam nemáš? Nebo hryby. Já vepředu nějakého psa. Bez, tak to leze do Kauflandu napíchaný hormonama. Ti říkám, že kdybys normál žral to kuřecí z Kauflandu, kdybys ožral ty vole rok v kuse, tak to rostou kozy z toho. A? Ty pičo, to leze u nás zavřeli ten Kaufland, tam by to šlo nakoupit. A, tak to bude pražinský. Tam. Já trošku zpomalím, jo, já vidím, že... No. Trošku zvolíme, Míša, jako hoď tam 120 třeba, nebo kilo tam hoď. Já tam taky hodím kilo. Ona chtěla, abychom zastavili a pak nám ujedu. Jste si to řekli sami, že zastavíte. Já jsem říkal, zpomalte. U mě zpomalit to jsme. Aha. Víš, že umím čistit na můžu. Nezahřívej to. Galíku nezahřívat. Chci najezdit víc kiláků, ne? Tak zahřívejte, já už si to valím 150. Myslíš, že to nežene víc kilometrů, když kličkuješ?
něco, nějaký ten metr, co jedu do té strany a zpátky by to mohlo započítat navíc. A Vietnamci jedu z Hamburku, přede mnou. Ty vole, tam Zagorka hraje komu, ty vole? Jaká Zagorka? To hraje mě Zagorka, ty vole, jsem se porádil. Bože, co děláš? Co bych dělal? Tam no to nevíme, tam... proto se ptá. Ležím, vole, poslouchám vás. Ty ne, tebe se budu dělat. Furt přemýšlím. Počka, můžeš se jít dělat. Ty se přidáš? Co to je, on mi to předjede a začne to brzdí. Já jsem musel chodit dýzlové. Ty vole, já jsem se přidám. Se přidám, přemýšlím o něčem jiným úplně. Nemáš zase nějaký hovězí nápady? Jenom vepřový. Kuřecí. Dívej, vole, bacha, levo, levopruháš, bacha. To je hovado. Jede levým pruhem a najednou z ničeho jisto stříhne doprava, vole. Ale doprava jako do výjezdu, že jo? Kubíčku, já jsem zvědavý, jak my se tady srovnáme, vole. My vždycky se nějak vejde, viď? Zatím se vejde. Mám trošku zvolnit. Myšáku, mám trošku zvolnit, nebo ne? Pohodě, jedem. Pohodě, to kopci to zvolní samo trochu. To všem. Tady mě baví jezdit na F8, na volnou kameru. Vždycky se koukám mostem a potom zapomenu na budoucí nebo odbočí. Tam odbočí. No, tak osmička kamera úplně nahoře. Já po ní přinězím rád. Osmička. Pak to taky tak vypadá, se vždycky vyklopíš. Já jsem jí hodil před... Mám o tom mluvit, tak já jsem jí hodil a přijel před tou zatáčku a najednou on mi to ukázal, jak podal ten táč a já neviděl, co je před... Já ten táč neviděl a pak jenom... Pak se mi to jenom přeplo a letěl do zatáčky. No a ono se to po určitý době, jak který pase, jak... Nevím. Jak který fázi se to přepne hned, třeba to potom trvá díl. My tam máme fosničku. Já jsem nejradši na jedničku, no to na dvojku. Někde je dobrá šestka, tuším. Musí jít kolovou. No, šestka je na max, na kapu, na max. No, šestka na je dobrá, když třeba to laguje někomu, že jo? Hm. Jo, to je dobrý, jezdí na masce. Nebo ta čtyřka. To je luxusní. Co to kroutí, jo? Už chci ještě do toho maják, ať si takhle hodinu, tyjo. A jak budeme jezdit na trojku? Jdem, co je? Jdeme jezdit na trojku, ne? Na pohled. Ne na trojce. Máte, jo. Pohled trošku. To mi připomíná úplně ty první GTAčka. Ty vole, už se rozjebal, jsem to přepnul na tu trojku. To zkusím někde celou dobu takhle, to mi připomíná ty starý GTAčka. Mhm. Tam byl takovýhle pohled, ta jednička, dvojka, ne? Šestka je, jak kdyby hrál okruhy, ty vole. Ale je to dobrý, když někdo má slabší počítač, že jo, a najede, kde je hodně lidí, že jo. Já jdu za kontu kolovou, máme se netočí kolo, a tak je možný. Kolová je jaká? Ty máš čtyřka? Pětka. Pětka? Jak čím jít, jo? Ne, to čím jít volkínka. Tak on předjíždí na tu kolovou gavíka. Hlavně ne, zajíždí doleva, protože jsem jinak k tobě, já jdu tady po čáře. Já nevím, proč se tam fotky se strašně líbí na to, mně se líbí strašně na toho automatu, když zmášliš motorovku, tak ono, to má 12, to podřadí na 10, vytočí se to jak prase, začne to brzdit, a jak ji pustí, tak se zase dá 12, vole. Však to normálně vždycky je, když chceš mít motorovku, tak to musíš dělat do velkých otáček.
Jo, no to je takový, že se to zase vyskne zpátky, víš, ten dvanáctka. Já třeba když jdu v reálu a požil motorovku, tak z dvanáctky tam vyhodím devítku a je to ve 3000 skoro. Já mu říkal, nebrzdí na tý mítný a on to zabrzdí, tyjo. Jo, já nebrzdí, já jsem na vás čekal. No, já ti říkám, nebrzdí, nebrzdí a ty na to dupneš předtím, jak kdyby tam byla závoda. Já jsem tě ani neslyšel, že bys říkal nebrzdí. Já jsem taky neslyšel, ale já jsem na vás čekal. Já teda taky ne, popravdě, já to vás tady poslouchat celou dobu. Tak mluvím do důvu nebo do čeho. Ne, já fakt, taky... já vůbec si nevybavu, že bys něco takového říkal. Brzy, když se ty o něčem bavil, já jsem říkal nebrzy, tak... No jedině no, že si to... Já to potřebuji do nich. A jedeš? No, jedu. Jedeš. Jde to, jde. Dnesky si je poločil na věc. Pokémone! Já jsem čekali tahy. Ty vole, to je bugger, ale spíš jdeš tankovat. Jdu. Ale když tady nejsem, tak jsem si to jenom vlastně zkrátil. Textura jede. Víš, jako ty pojedeš jen do 10, jo? To letadlo, vidíš, jo? Letadlo. Plus minus. Kam jdeš, Pokémone? Já to jenom odjedu, jeď rovně. Já to mám 500 kiláků do toho do keepingu. No já 1500. Takže máš kam? Já mám Stalanger. Stalanger. A vedle, mám se, že máš vosla. Uvidíme. Ale jsem byl nějak ospalý kolem té šesté jako prase, říkám ty, to je dobře, aspoň brzo usnu a už se mě nechce spát. Nepředu ještě zprava, že ne, nechceš to udělat. Co? Předjet ti zprava. Já to nevidím ani. Někdo mě tady se pokoušel předjíždět zprava s Oradžou, s Kario. To bude se přijít rychle, ne? Já ty jsi tam byl ze zora, tak jsem to neděl kam vzít. Dokud jste jste jezdili v noci? Včera? No dneska. Nebo dneska? Já no. Jsem končil v jednu a byl jsem poslední. Aha, co to je? Hele, v jednu jsi končil? Mhm. To jsem o půl hodiny díl stával. Kurva, kterou tu bránu teďka proliknout. To nejvíc na levo, že jo? Na pravo. Ty pičo. Říkám na pravo, vo. Tak dobře, tak nic, vo. Jenom o 100%. Jenom? Ale já jsem si udělal safe, je to dobrý. Já 2%, ale čumím na něj na budu. Ale vyjede. Doprava. Počkejte za to bránou, počkejte za to bránou na mě. Vyjedete přes ten trailboard, ne? Na Karaskronu. Jo. Ale dobrý, jak já počívám tam. Tervizit. Kdo tady je na mě? Počkejte na mě. Poky, kam jdeš? No, tady dolů. Mě to vede rovně. No, já jdu jako první skládat. A ty tam jsi to nedal do Karlo Skrony, nebo co? No, jsem se vás napojil, tak se neobsouvám. Já jdu tady nahoru a za zatáčku zastavím. Dízle, kde seš? Já jdu tady, já jdu doprava. To je můj garáž nebo není? To není, to je v mamu. Jo. Tak mamu máš 50 kiláků. No. Tak zastavu, jo. Že v tom trailerborku žijou nějaký židí nebo co? Když tady koukám na tu hvězdu uprostřed toho kruháče. Má nic jiných kráfe. Tam bydlí šerif, vole. A tak já se na tím odpočím, když jedete. Co to bylo? Já? Oči! Oči, pičo! Kamere, stoj! Moře. Moře, ty vole, pojďme pomoct, chytit ho. A další! Dílina, mori! Textura! Já se na to
More, co to za dilinu? Bez jména. Jo, všetci přes kruháč, no, doprava, vole, se ze kruháče. Do kam ty se chceš? Pánové neumíme jezdit, vole. To je náclik. Já jsem tam byl taky, já jsem se přizpůsobil, vole. Tady ještě nejste. To jsme v Trelborku. Jo, tady no. Jsi. Teď mě tady něco předělalo. No jo. Jo, tady plišák. Vole. Já nevím ničí jména, ale můžu zmáčnout tab. F11. Paráda. To já nějak zapomínám řadit, vole. To se ti stává teď nějak často, ne? Včera taky. Kubíko, nebrzdí. Jaj, mě tady předjíždí nějaká popelnice. Čo ty more říkáš, kole, mám hodit pravý blinker? Ale kurva. Hoď levej. Myšáku? No. Co to bylo ten kruhák rovně? Ty jsi neviděl, že jsem naznačil? Hele, naznačil odbočování a pak to bude rovně. Já jsem ho objížděl z lehounka. Co? Z lehounka. Jo. Počkat, on tam byl nějaký kruhák. Jo. Počkej, to byl fakt kruhák, ty. Ty hrby, no, to byly mrtvoly, vole. Já si myslím, že to se lidičáři nějak zhrnuli trošku ten asfalt. Ty byl... Čum na můj návěs, jo? Já mám 9 tur a líce to jak hajzlo. Jsem koukal nějaký zemi, že mají normální křižovatku, mají tam uprostřed nakreslený kruh a že to mají udělaný jako kruháč. No, všichni to stejně zdi rovně, já vím. Ty, tady bylo. Že jo, každý jezdí rovně, ale jak ho tam vidí policajti, tak ho zastaví, že tam je kruháč. Přitom tam nemají ani značky, nic, že jo. Bych je nasral, bych se s nima i hádal klidně. Ale to je ještě dobrý, Myšáku, kdyby jsi to viděl, jo, ale tady ve vedlejším městě v Boskovicích jel autobus, jel opačně přes kruháč. Že jo, doleva na kruháču, nechápu jak a to. Jo, to jsem slyšel. Ale, no. Já, jestli tu fotku někde dadu na Facebooku, tak ti ho pošlu. A naboural, ne? Nenaboural, prostě tam jel, vole, někdo ho prostě vyfotil z bytovky hnedka, že jo? Ale u nás silničáři dělali silnici. A že dělali jeden úsek a ten končil u kruháče. A oj, ten kruháč byl normálně, že tam auta jezdy mohly, že jo? Mám, že ty silničáři ten to asi nedocela k tomu, nebo byl blbý a je to v protisměru. Takže se stalo, že tam jelo auto a prtím ti vyjede. Ne, kurva, ostrovky. A Kuba uhni, ale... nebo je pruser. Dobrý. Proč jen jíte vedle sebe? Nebo se předjíždíte, to bude jen odbočovat. Já vím. No, vím si, že jedeš to. Se sobákem a proti tobě najednou v protisměru na kruháči vyjede to 8 kola Mercedes. Mm. Plný asfaltu. To byl Jindro. Tady někdo poslouchá Tiesta? No. Překopaný. Myšáku, nějak ty to skrany skáče. Z lehonka. Co to kurva dělá, jestli tady svodidle. Ale jak vidíš, pohodě než ty ostatní. Tady ty tečky tam, jak se tam... Prosím, dámy pánové. Streamuješ to? No. Jinak by to neviděl, že jo? Prosím, to tam jde dámy a pánové, toto jsou řidiči Sally Trans. Tady si jezdí po polu. Tyhle, to není ten farming, vole, tam vedl napravo, vole. Dali. Víš, jako jít, za ním mám tě prdel, vole. Já jsem chtěl, že já jsem je předjel, že jo, někdo. No tak, za to. Tak, zkoumal. Čech si zastavíš o to křoví, vole. Mě vždycky pouštíš před sebe, ty, aby byla sranda, vole, a teďka je nechaj za sebou, jo? Aha! Galíku, tam ti to nevyšlo. Konec. Galík to je, ale. Galík to musí natočit. Zúžení. A naproti, bacha. O kurva. Kurva. Jsme radit v Polsku. Giz.
Vypněte tu zbíječku, moře. Vypněte tu zbíječku, moře, nebo utyču. Kde jde první? Kde jde první? Já? Netuším. Zvoní. A já mám v práci účinně cigána, ne? Pořád jedu moře, moře, a on tady, to říkáte nějak divně, pane Vašku, to se říká more, a já vím, ne more, mi to neříkej, že to je more, ne? Ale on je typicky, on je úplně vygumovanej, ty jo. Ty mu něco řekneš, že on je pět metrů a zapomene. Ale já si sám rozloučím a do zítra si nechám jednu věc projít hlavou. No to nic promýšlet nebudeš, vole. Na čem? Žít tam za gule, pověc mi to jasný. Co zase přemýšlíš? No. Já mám takový pocit, že Indra kvůli tobě jej nechal toho Dafa, mana. Já vím. No. Doleva. Jenže. Co máš zase jenže? Když to je pár lidí prostě. Zítrem asi nesednu. Tak ale mě schválně vyprovokují. A jak si mám vybavit, když to jsou, dá se říct, jedny z těch lidí, kteří chodí na DS-ko. No tak já nevím, tak s nima nebav, nebo já nevím. Sorry, to byly v protisíru, sorry. Pojď. Zítra v práci si to nechám projít hlavu a pak večer dám vědět. No. Můžeme chodit nám do růmky, nevím, tam s nima být nemusíme, ty vole. No. Že oni přijdou sami, vole. Tak zase odejdou. Počkej, kam je? Doprava. Řekl, že na ní nemáš náladu, ať odejdou. Jestli máš na mysli lidi typu Pařmen, Mára a podobně, mrkváč. To je jedno, ať si to rozmyslí teda. Mně se jedná, jakoby hlavně. Pařmen, Ďáblík, Mára, Justina taky nemusím. Co se stalo s tím, s Kryšákem? V práci. To taky jak poslední dobu, tyjo. Jak, nevím, no. A uvidím. Ježišmarja, vole, kam jedu. Tady někdo vykládá? Jo. Kam jedeme dál? Ty vole, kam je to táhne? Je potřebuji koupit garáž aspoň. Je to táhne nikam do Řitě ještě, 15 km a nikam to pryč. Na trajek. Hele, Marek Novák retard. Jo. More je mám složeno. Jo, omlouvám se, že tento měsíc nezvládne 10 000 technických důvodů. Já nemám zaplý track zvuk. Hele, zdá se mi, že nebyl zrovna ten retard, když se omlouvá každý měsíc. Že nenajede nic. No protože jsem mu tam napsal. Počítač. On říkal, že furt je, tak jsem mu tam napsal. To bych chtěl vidět ty kilometry na jedy, co máš. No, to jsi dobrý. On, když může, nebo když mohl, tak byl nějak u táty a tam to zkoušel hrát. To je hrát farmingy, ne to u táty. Já nevím, já jsem tady zrovna nebyl, když on to. Ale hral že prý bude hrát ETS, no, tak hrál farming, jo? Jo, to je fakt, že on hrál. Ten furt chodil, vole, a furt jenom jdete hrát farming, jo, vole. Jo, je fakt, že on jeden čas, že psal, že nemá počítač, že nebude aktivní, že nebude jezdit to. A hrál farming. Samo jenom nechce hrát, prosím tě, a vole. A jednou přišel Indra a říká mu, že ty jsi na farmingách. A to, on. No, tak. Že má počítač 4. Hledám nějaký vymluvit, tak řekl, že má počítač 4 rezidy farmingy a ETSK, ne? A pak počas, pak tam nějak řešil ten počítač s Indrou a pak se Indra ptá, ty jsi doma a on, jo. A chvíli předtím říkal jako, že to, že utáte je takový. Aha. Takže, on, já si myslím, že jo. Že jako, nebaví Eurotrucky akorát, vole. Nic. A to je prudí ostatní, mě dneska zvednu zase CU jak svině. No, a ty farmingy jsou náročnější, jak to bylo tak ne?
Ale tak aspoň to má napsané na hovinu, že jo? Že, se, že nebude hrát to a nevymlouvat se. Já třeba nebudu o víkendu. No to já nevím, dneska zvednu CEMu, takže vole, já jsem zase myslel jenom na to, vole, že ho buď se rozkopu, anebo prostě půjdu. Ty nechto, ty hey, tady jdete na něj a je to osobně. Kluci, že to není jenom on. Počkejte kluci, co? Vyzle? Já už musím jít, že se strašně sekal ten Euro, to nějaká dohrát Playoffs Underground, to jede tam. Počkej, ty už jako nejedeš, jo? Ne, já jedu hrát Battleground, protože by se hrozí sekat ten Euro, to nějaká jinak by to jede ten Battleground. Tyjo. A to je ten Battleground, je ty já si ho prdel, vole. Kamerem, no. To, tak to je blbá prdel, ale. To jsou právě ty prdele typu Mare a Spawn. Asi tak. Já jsem chtěl spardovat Mary, ale to je jedno. Aha, takže Vašku kam nakládáš, nebo já nevím. Počkej, já ještě skládám tady, tady. Jo, ty budeš mít co teda, Lízle? Tady, já se budu řídit podle vás, kam chcete jet. No tak snaž se vybírat podle podobnou zakázku, tam bylo Vajco, Linkopink a pak Stavanger, mám já. Já mám bajíc, co se domyslá jedna kiláčů. Tak já si vezmu Oslo. Ne, já teď mám Vasteras. Bacha, lampa. Tam už ne, tam už jsme der. To já si to pak odvezu, mě to jedno. Ty vole, ale počkej. Já mám psalu. Já tady mám nějaký těžký náklad, mi to píše. To máš u psalu, jo? To je na druhou stranu než jedu, jo? A kam to máš ty, jedný to... Já mám Stavanger. A kde Stavanger? Já mám potom jedně os... Já tam nic jiného nemám. Kluci, to se posadne, co budu vést, ty vole. A já to vemu a když tak to jdu, že? Tak... No, já taky nevím, jak to dopadne. Aha, já nemůžu souvat, tam je návěr. Já taky nevím, jak to dopadne, ale každopádně si jdou vypláchnout to dospat. Ale dobrou noc. Děkuju, dobrou noc. Čus. Čau. Dobře, dojďte. Ty se vyspí. Ale na pohodu. Já se můžu potkat vlastně, nemusím šaškovat, tak tam... To se posadu, to co povezu, ty vole. Doufám, že ne nadměr. 33 tun. Ty vole. To není tak hrozný. Ty vole, ještě to, že máš automat, vole, tak nevím. Počkej, ale proč je to dalo nadměr, když já vůbec jako DLCčku nemám? No je těžší, nadměrový. Ale... No tak už to vím, no, půjdem pomalu. Zostaňte kámo, to životě nemůže vybírat. Zatáčky. Kde jsi raz? My jsme tady u Norskenu. Ty vole, já jsem se portnul do sem vysvěl, a mi ta zakázka zmizela, ty vole. No tak to je jasný. Že ti to může zmiznout. To když už si nejde zakázku, tak se nesmíš portovat. To je nechvíc. No tak si se najdi něco nového, ne? Já to nepovedu do 33 tur, já se zruším, ale... Já to nebudu. Já tady něco jiného, ale přidejte. Ale já teda absolutně nevím co. Tak můžeš jít do Vajca jen tak. Třeba tam něco bude. Ale já to neřeším, tohle to teď zůstalo, asi tomu dejte. Vajce je klubsek. Vajce je 71 kiláků. No, to je klubsek. Jo? Tak počkej, já máš taky. Kalamáři mám tady Malmo. Tak jdeme do Vaxia teda, já si vám něco tam. Hej. Tak já mu kráč. Ještě počkejte na... Tak já jdu prázdně. Ty jdeš taky prázdně, no, teda dízlo. Co ty kuvičko, ty se otočíš nebo?
já mám vajíce na druhou stranu. No je to jedno, jak to uběreš, jo. Tak já jdu za vám. Tak co teda? Je výjezd. Víš, jak si tam jde jaký otočit, je výjezd z měst. No já jsem říkal, že jedno kurima se vyjede. No, víš jo. Víš co, on tady jedu za váma, tak přijel na Kováč a otočil se. On tady je jediný. Já ten Kováč pojedem. Že pojedu jako za váma, že to nechám na vás, tak. Tady je snad jediný výjezd z toho města, no. No dva. Jeden je na to, na port. Jo, kvůli tady borcovi brzdím, jak si mě já on si odbočil. Ještě moment, já se nakoupím garáž. Po cestě. Ale to nás dojedeš. Pokémone, kurva. Předíš přes kuráč, vole. Jsem tě viděl. Prostě jezdíš proti směru. To není pravda, vole. Hošení. To je zrcadlo. Neserte mě, vole. Já jsem jenom naznačil, jako ty myšák předtím. Já jsem jenom naznačil. Nechci to říkat, ale jsi nějaký zprostý na to, že natáčíš. Já? No. Jedno slovo ty vole za jak dlouho a ještě nesprostý tolik. Teď si řekl další. Jaký? Galík? Ty vole. Ne, ty vole. No to je strašně zprostý. No. Ten úplně nejsprostější podle některých lidí. Tak jo. Omlouvám se. No jako, nevím kdo to byl, někdo z těch mladších, který také chtěl zjednilou a něco ten mladší říká. Ty vole. Řekl tam v té větě ty vole Indra. To si znamená, že mě děláš prdel, ne? No, to byla sranda. No jako, Indra tenhle to se ani nepobral, ten byl na jiné straně docela. Jo. U nás jak se Indra vyspí, no, báno. Ale tak víš co, tam mi bylo vidět, že ten malej to nemyslí ze srandy, protože tam řešil nějaký problémy, že jo. Že se mu něco nelíbilo a tak. Já s písničkou jedu jako ptáč. Já to znám trošku jinak, ale to je jedno. Víš, jako když si říkal, že jdeš do první do Vaxa a vyhrává první cenu, no? No. Jsem tady. A první to cena je první vajco. Dostaje druhý vajco. Počkej, Míš, jako já tě ještě předjedu. Je ve vajcu to? Jo, to tam napravo. Já jsem si vyresetoval tu vlastně. Je ve vajcu servis? Jo. Jo. A, dobrý. Ty to objíždíš se mnou? Jo, to nejsi sám. No. Jak kdyby se teďka portl. Já to asi stejně udělám. Asi jo. Portni se do servisu. To je škoda, že v Mužáku nejde ten nový skin, jak byl za ten event. Ten krystalický. Nevím, jak byl za nějaký ten vánoční event, tak si dostávám. Míša. Míša, já jsem kam to naložíme. To já nevím, kam mají zakázky. Ale tam u toho Kristina nejde dát to barevná místa, ta maska, co? Míš, jak mám oslo, ale to je ten dlouhej, 18. Ty vole, to mrdám. To nevadí. Ten double, to nevadí. Tak oslo. Já stejně, až dojedu do Linkopiku, tak si vezmu taky něco oslo, Stavanger nebo Bergen.
Dobrý, no. Jeden prsa. Ty, ale proč je to dávno takový návis, když já žádný dělacíčku na návisy nemám? Tak já to nedojedu asi dneska. Tady ty návěsy totiž jsou ve Skandinávii, jsou v základu ve hře, ty nejsou. To jsem poprvé, to jsem potkal poprvé. Já tam měl kalmáry. Kalmár? No to je hned pod vexem, bo. Kalmár. Tak se zkus mezi garážema. Já už jsem pat. Přívat, to zase. A to ještě tady ten vyjebanej příjezd, já se musím popnout ještě jednou. Kam jedeme teda? No co vím, tak jedeme... Linköping? Pojedeš teda, jo, Galiku? No. Linköping. A... Pak asi to Oslo. A Stavanger. Zatím to vidím. Tipo, kde je ten Linköping? Tady vejš, severně. Já se vezmu lobičku, si vezmu sebou. Göteborg, hele. Göteborg. Já mám tak Kalmar. A nebo Stockholm. Ježišmarja. No ani jedno, hoši. To máš do Stavangeru, ne? No ale jedeme jakoby horem, Linköping Oslo. Joha. No, když někdy bude mít Örebro, tak si může vzít Örebro maximálně. Protože Örebro to je, no, dá se říct po cestě, protože tam odjedeš do 30 kiláků. Ty vole, už se poškodím vodu portovat, no? No. Já se zvykli dneska něco hledat. Ty vole, jsem se zase nejel tam, kde jsem neměl jezdit. Portuva do Itálie, ne? Mně si opět vyjde. No, měl bys uhnout. To je piči. No, tak si sportní do servisu. To se to nějak zaseklo, bo. To už to tam prostě bude, teď nebudu řešit tebe nikam do píče. Jak jsi krátký, ne, Mišáku, proti mě. Ty vole. Kdyby tam měl aspoň to vyjebaný Oslo, ale já tam nemám ani Oslo, ty vole. Já taky právě nemůžu. Já mám všechno uksalá, ty vole, úplně na druhou stranu. To je blbý, že není ani vyjebaný Oslo. Se nejlepší, že si vyplej Praxbook, byla na 1000 zakázka, kurva. A už máš zaplej? Jo, napočítali to 2 km, mi to napsalo. Restartoval si hru? Radši? Jo, jo. Víte, tam tu zakázku napsalo, co jsem jel, ale napsalo to 2 km. To je zajímavý, jaký je na tý skány a jaký na tom man. No ale to je jedno, já si mám Bergen. A to dojedu teď, to je nebudu schopovat neřit. Máš od Bergen, dobrý. Já jsem taky říkal, že dojedu do toho Linköpingu a když tam budu mít Bergen nebo něco takového, tak si to beru. Prostě jen se tím směrem. Ještě ani nemám, tak se zastávám dneska učit. Tak jo. Na DS-ku budu, ale... Já už si třeba zkusím předem pokud se mám z Linköpingu do zakázky. No se to zase tak rychle nezmění. Linköping. No. Tak co, to dojedem? Já si vám budu nalapat, jo?
Aha. Tady Brice, z Linkopingu, co koukám na zakázky, tak mám asi 4 do Christiansendu, 2 do Stavangeru, 1 do Bergenu. A pak tam mám, no, na ty nadměry, na ty kouka nebudu. Já tam měl 4K Banskou Bystrici, vole. Linkopik Kalmar. 180 km, tady mám 2 zakázky, no. Tam, že to si vezmu a vykopne mě to z mnoučáky. To jsou tady doby tu nejma. Já jsem naložený. Čeho to asi nevyberu. Pokyjeme na šoufíse. Já jsem budu mít nevyberu. Na mapu. Linkoping teda jo? Na Linkoping. Linkoping. Ten je nad tím. Linkoping, tak pak okolo rebra na Oslo. A to Oslo máš kam, Diesle? Oslo, Polaris. Ty vole, zrovna až tam nahoru. On se pojede přes ten zup, no. No, já jsem se prvé dílo, proč někdo říká Oslo zub, a když se takhle přiblížím, no, jako asi jo, no. Tak co jedem? Kde jste? No, já jsem tady tím trochu to jde. A uvidíme, jestli to jedu. Tak já mám chápu, paní asi, nevím. Jezdí dva kontejnery. Tak ten krváč bude hodně zajímavý, to je. To je hovado. Sorry. Já byl rozhytej. Zatáčí normálně. Ty vole, myš jako červená, vojdej si na červenou, ty jedeš. Aha. Já jsem taky, vole. A ty jsi zastavil? No. No. A já jo, za tebou, já jsem si to všiml, když... Kluci, vy tam stojíte za nima? Kluci, jeďte pomalé, respektujte tlakovýho návěsu. Já jo, za tebou, ale... Já jo, po trávníku. Já jo, za tebou, a pak jsem si všiml, že až se rozjeli, že jo? No. No, mě už tam skočilo jakoby zelená. No. Se vezeš v tom kontejneru, ty jo. Hadry. Ale ty máš ty hadry. Říkáme ten vypnamec. A já vezu 20 tun obalů od těch hadrů. Aby to bylo do čeho zabalit. Bože, co tam dělá tam galí? Jedu. Co bych tam dělal? Co trochu? Já jedu s písničkou jako ptáček a vzáče mi to tady. Kilo. Jo. Tak to mu se brzy, nevadí.
tak jedem. Můžu přidat? Musím mě to rozdělat. Tak dám 110 a uvidíme. Kubiček už nejede? Ne, on říkal. Jo? Já už ne. Bacha, za mnou jde Almára. Ty máš diesel 750-kový, jo? Jo. Jo? Vůbec ne. Hlavně to tam nepověz. No ty vole, tam v prděli. Hodně najdeš. Kurevsky. Ale to je jaká přesně značka. Jsem ta lampa nejvěsím za to. O, obrovský nárest. Máme nejdu proti směru. Když si tam dále já jednu. Aha, já to nepověsil, paráda. A odbočím znovu. Paráda. A no, to je v pohodě tady. No se no naučíš. Money. Já jsem si v synku dal tenkrát pandemii, ne? To jsem vzal tu TSM a půl a pořád jsem vzal Coca-Cola. Jsi doprava nebo doleva? Doprava. Moře v oči tady vidím. Ty už jedeš napřed? No, bych vás toho nezdržoval, že jo. A já pojedu jakoby rychlejš a musím zatím vyložit, než dojede pět městů. A jako to asi nestím, musím vyložit, než dojede pět městů, ale to nebudu tolik zdržovat. Já asi ještě půjde, tak se rovnou popnu toho linkopingu. Jede jsi na tady linkoping? Ne, ne, jede se okolo. Jedu až na linkoping. Ten nad tím. Takže jste řekli, že se jde doprava, já jsem odhodla. To je zajímavý, my jsme ti říkali doprava a ty jedeš doleva, tak já nevím. No však, teda doprava jste mi řekli, já jsem jel doprava. No tak dobrý, tak si jel kolem, ale hnedka. No. Jo, projíždím, počkej. No. Tam si... Projíždím kolem, jenom kupingu akorát. No tak jedeš dobře. Si. My jedeme 80, abys nás dojel. Ne, jak tady je ten had, tak já jsem si potom nikdy nevšiml, že tam je taková ježí baba s nějakým pekáčem v ruce. A ty mě předjíždíš proč? Já tak, tady jdu na setrvač, no. Taky ne, jo? No. Brzdy nemáš. Na setrvač se jde do kopce rychlejš jak ty, ne? No já mám ten tempomat. Ach jo. Kurň, já jsem tomu spočítal zuby teď. A kolik jsi jich napočítal? Kolik? 24. To moc není. Tak to by bylo víc, ne? To by bylo lepší. A nic. Mě ta hudba už spává. To asi nebude tou hudbou, jenom. No ale bude. Já většinou, tak když jsem znamený, tak si pustím nějakou tvrdší hudbu a to mě neuspí. Tak to nemůže sloužit. Víš, jako hoď tam kilo, nebo kolik to máš? Mám? Kolik máš? Já čekám. Máš kilo? No, tak můžu přidat, už nás dojízdíš. No však jasný, že celou dobu zaprděl, ale či jasný, že co děláš. No moc nebyl. Je to vypokojemonek, aha.
Co? Já jsem myslel, že... já jsem myslel, že ty jsi za mnou. Ne, já jsem dostal vynadáno a půjdu dánu. Ještě jednou? No? Já jsem dostal vynadáno a půjdu dánu. Já jsem na hambě. No ne, tak jako my jedeme a my se tady předjíždíme jak na závodech. Kdo jede pomalej svole, tak automaticky předjíždím. Bo. Tak já na toho posledního čekám. Počíme jednou tři. Já už jsem za tebou asi tyhle 100 metrů vypnul rychlost, já jsem na neutra. Tak přibrzím, ne? Nemusíš teda předjíždět. Ale Galiku, máme zajíždět do města teda, nebo ne? Malá už vykládám, asi. Můžete počkat venku. Jo, tak počkáme tady na kraju. No, zastavuju, jo. To je srande, jak tady měl některý ty firmy v té Skandinávii, jak jsem to říkal, štěha. Že byl neaktivní, a jak přidali tu Itálii, tak je prostě aktivní. Třeba ty firmy to Marina takový. Ale že v tom ve Francii je BHVčko a tady ve Skandinávii jsou občas taky ty BHVčka. Ale tady z toho nemůžeš vzít zakázku prostě. Hmm. To mají takový nedodělaný ještě. Tak. Christiansen. No, vezmu Christiansen. Já si jdu koupit garáž. Jdeš na ten Stavanger, ne? Pak. Jo. Kolik je? A jedeš spodem nebo středem? Jede se přes Oslo, ne? No, ale potom jestli se jede spodem nebo spodem. To vidím, že jako... dojedu do Osla a balím to. Ani možná to ne. Uvidíme, jak to pojede. Já myslím, že si tady ještě byly zakázky. Víš, jako ti dám čumáček na zadek, ty mě ujíždíš. Já vím. Pojď za mnou. Boj se. No. Jsem spokojený, můžu mě řadit do zavrstí. Já jsem koupil garáž, ale do ženu, ale nevětlu. Jo, tak my si najedem tady na nájezd. Jo, my si najedem, no. Takže kudy mě to vede, jo. Takže odborem, no. Čekám tady u toho, to je nějaká firma nebo co to je. Ještě jsem to neštrejchnul. Ty nále. Jaj, ty byl nějaký hrbo větší. To asi není od nás ta veverka CZ, ne? Asi ne. No, že to je, tak... Má taky to je, ne? Shady Trans? Nemá, ale jo, to, mělo to něco... Měl to nějaký oranžový taháč. A vypadá to, že to je... Jo. Ne, počkej, vy jste na dálnici, nebo? Jo, jo, my jsme jakoby najeli. Jakoby směr o rebro. Jo. Jo, no. No, počkej, tady není dálnice, jakoby to je nějaký normální okruh. No, normální je to, no. No, tak to je dobrý.
No, už jsem za váma, tak můžete. Však my se rozjíždíme, my to máme těžký. Kam jsi zmizel? Nikam. Jo, on už si to nezabírá. A tady držím za tím dublem. Jde kulice. Počkej, ale nejde nás nějak mít, kde máte tady? Já jedu za váma, já jsem se budem napít, já vás doženu. Aha, jo, aha, ty jsi byl ten. No. Já budu. Že to bylo divný, že jsem nikoho předjel. Já mám 9 tů, já vás mám dát. Já mám 3. To je, jak kdybych jel bez návěsu. To vezu vzduch, ne? Květiny v květináčích, to je divný. Mně přišlo, že vezu vzduch, protože jenom 3 tuny musí vážit ten návěs. To je nějaká japonská ukulíbovka, ne? Poky kolik, že vezeš? 6 nebo 9, teď se podívám. 9. Potřeba bych tankovat. To asi nepřevrátitelný, že? Ten ale dá se převrátit. Věř tomu, že se převrátit dá. Když ty umíš, že převrátit všechno. Oj, ty vás, to máš. To vědě, chci zajet někam na tady. Kde se dá ty, že vyspat. Pokud ty se nesvítí, jo? Ne. Když jsi to nevykopl? Takže jenom 31. Díky den. Díky den, tak. Jo, ono to přes den nevykopává, jo? Ne. Jo. To je jen od 7 do 7. Aha. Ty vždycky vidíš, jak admini píšou, že od 7 do 7 musí být zapnutý ty světla. Od 7 do 4, to je. Bylo to od 19 do 7 do rána. Mně to vždycky píše. Teď konc v 4, mi to už píše, že mi to vyhodí, když to nezapnu. To si nadížíš ty lidi. No. Přímá, co říkat, že jdeš po něm, vole. já to dělám schválně, že jo. Ty jsi prodal značkou ty dobytku. Ne, prodal, já jí koupil. Ne, já jsem koupil, ale mé návěst chtěl doznat. Já jsem je vytáhl na značku. Ten prodal obě dvě značky. O. Víc, já nevím kolik. Tam. Já si mi trošku stáhnu, ale pro mě je navíc důležitější, než nějaký značky. Já bych se chtěl volat někdy potkat osobně toho řidiče, co jezdí v Austrálii. Ty velký road train, to bylo. To by mě taky... No, no. Ty by mohli udělat i to, simulátor na to. Já si myslím, že by měl větší úspěch než Amerikáni. Austrália Amtrak simulátor. Ty vole, au. Nebo Rusáky. A dali by tam ty...
mazí kamazí a takový. Já myslím, že tam by nebyl, neexistovaly skoro žádný silnice. Tak to si můžeš zahrát Spintery, ne? No, to je fakt. Ale si stáhnout do singlu nějakou ruskou mapu, že jo? Ale za Austrálie to by nebylo špatný. Nebo Afriku. No, tam by se jezdil, to je taky jak Spintery. No i když tam by se pouští celou dobu pak pralesem nějakým. To by bylo zajímavý. Jo. Borci teďko chci valit kotel, jenom 320 dokonce, tak už to chci mít za sebou. Za sebou? Tebe to nebaví? Zajistím ho tím, ne. A jinak? A já nevím, no. Ale to když viděli tady ty doubly, tak já jsem minimálně týden nebo dva týdny jsem jezdil jenom tam ve Skandinávii, ani jsem z té Skandinávie nevyjel. No jo, tak baví, ale někdy na to fakt nemám chuť. Bacha. A to vidím. Já jsem zapomněl se dlouho je vždyk, sorry. Pohoře. Já jsem se jenom toho přišel. Nevím. Tony. Tony? Jo? Ale. Jo. Tak jo. To je nový, jakoby. Aha. Jakoby nebo... No jako on už nějaký týden je ve firmě, ale byl pracovně pryč. No. Jestli si pamatuju dobře. A jo, máš pravdu. Čau. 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 Tak konečně skočíš do kamionu. ETS-kovýho teda. Tak nic. Já jsem na to. Víš, jak to bylo? Oh shit. Já jsem nebyl. Ty vole. Teď já tady na Almara, ty vole. A další Almara, ty vole. My jsme na trojici. No, my jsme na trojici. Dojíždíme do Osla a tak nějak končíme asi zrovna. Kde ty seš? Tady skválně v první směr rostl mě předjedeš. Že mě druhý jeden stáváme. Ty jsi tam taky rozsekal? Jo. No ty? Ne, já jsem stačil zastavit, když jsi tam řídil do první. Aha, no já tam nalítnu do toho první směru, tak jsem tam zastavil. A byl takhle, jsem v první směr, když jsem čekal, že mě předjedeš. A... No mě to bylo takový natěsný, já jdu kousek za ním a on se tam najednou rozseká a zmuchlá se to do té cesty, tak to jsem tam trochu poskákal. Jinak... Tony, ještě v jiných rumkách někdo je? Jo, nahoře je Mrkváš a ten Bažme. Jo, tam byl jeden. No, tak to nevím, jestli ti jezdí, jo, no. Ne, já nejde, to jsem šel tu. Aha. Ta největší elita tam je. Ale klidu, jo? Veliku. Jo? A když já nic neříkám? Jako, že největší elita, tak... No. Ale to zase tak blbě nemyslím. Je, tady to znám. No, někdo by si to mohl jinak. Pamatáš, Myšáku, jak jsme tady? To jsme tady s Galíkem, ne? Jak tady jeli ty tandemy? No, to tak jsem tady. Nevím s kým člověče. Jak jsme jezdili až do zádu, jak jezdili za náma, tím oslem, těma tunelama. Těma tandemama, ten konvoj. Tak to jsem já nejel. To vím, že jeden konvoj byl a to jsem nejel, ale... A to já se nějak nevybavuju.
My jsme jeli také normálně, ale tady projížděl nějaký konvoj s těma tandemama, tam by jo, bylo jo, jo, jo. Aha. Nevím, čo by českým jsme to jeli. Já jsem tady jel proti směru, vole, když tam třeba i mrtem tady objíždět. Já ani nevím, když jsem jel naposled s někým k tomu bez kamerady. Tam to je to dítě, no. A jak to je tak dlouho? No. No, tak měsíc, no. No takhle, od té doby, co viděl Itálii, tak jsem ve Skandinávii snad ani nebyl. Když to stíháš, dojíždíš? No, pomaličku. A předtím... Já vás dománím, no. Ale jestli... A jestli to bylo předtím, než viděli Itálii, tak je možný, že jo. Takže než viděl Itálii, tak já jsem pořád jezdil jakoby s těma dublama tady. To mi ne, my jsme nějaké normálně. Já to Itálii nemám, což mě mrzí, já dlouho si ho nekoupím, protože teďka budu mít dlouhodobě úplně jináčí investice. Takže, bohužel, no. Třeba dostaneš od někoho, když budeš jezdit. A budeš hodný, a já nevím, co ještě k tomu. Hej, už jsem chtěl začít nadávat, ale udržel jsem to. Hmm. A ještě něco by musel splňovat. Třeba jo, třeba nájemný terno. Já už kamerát do 20 nechci, už jsem poučen z minulého roku. Když, hele, když na pár minut vystřídáš Tomína v ty jeho oblíbený práci, tak... Ale jde ještě o to, jestli by mu ten Tomíno to DLCčko nějaký koupil. No, tak dál. Jindra za dobře odvedl mu práci, ne? No, Jindra, no. Za dobře odvedl mu službu šéfovi. Jako, že by šel do náboráře, jo? Ne, on... Galit myslel, že bys šel jako v Realu. Že bys šel na chvíli do práce za Tomína. Jo, takhle. Jo, aha, tohle. Ne. A nebo jak jsi to myslel, Galíku? No, přesně tak. Tak jak jsme si bavili včera, že Tomíno je někde. Jo, no, tak to... Diesel neví. Ale to... Já to nějak moc nechci nakousávat, no, protože to ještě natáčí. Já už u toho spím, tyhle. Mně vyspává ta hudba hrozně. Nevím, mě je to celkem jedno. Jediný co vím, že si to DLCčko hodně dlouho nekoupím. Já jsem zdíky koupil Východ Francii a toho... A... toho Rufuse, ale tak se to ne. A... O, co to tady je? Dej, ale naši pomalu tam, vole. Já jsem to trefil, tu skálu, no. Paráda. Kam to jdem? Rovně. Ty jsi to trefil? Jedeš? Jo, jo. No, tu skálu jsem trefil. Aha. A dobrý? No, dobrý. My jsme tam ale trefili ty svodidla uprostě, ty betonový. No, betony, jo. Tak vpravo je nějaký svodin. Jo. Hlavně tam neodbočte. No, my jsme tam vedle odbočit, abych se tam otočil. Teď jsem... Kam jste vy? Pořád rovně. Jedem. No, jo. Je to tady jinam už. My jedem pořád rovně, protože jedem do Polarisu. Já jdu tak do servisu můj. Kolik je? No, do 7 minut bude půl, takže to vidím tak, že to odstavím v tom Polarisu. A... No, asi taky. Ty pičo, no, ale tak už je to prdeli. Mítná brána. Já jsem tady rozlišel, jak to zvonilo, bude. Mítná brána za 100%? Ne, 50. O, to je dobrý. Tam určitě byla nebyla. Ty vole, mrdý. Vždycky váhám, která se dá projet a která ne.
No tady byl blbý, tam musíš se rozhodnout dřív už. Takže kde je pumpa? Kam je pumpa? A ty to dneska chceš dovíst, Pokémonku? Já ne, já jdu. Tak to tam klidně zapíchni a servisu. Díkáme u toho, kde u toho usínám už. No, tak to zapíchni v servisu a my to zapíchneme v Polarisu. Přišel jsem o 1000 km, vole, protože jsi se nezapl Traxbook. No ježiš, no tak už se stalo, no. Já už nemám dělat servis, ty vole, tak jezdím, jak je budu dokovat, ty vole. Si to nastav, aby se ti zapínal, když zapneš počítač a nemusíš na to myslet. No, já si to nastavím, no. Pumpa. Čím tady, jednu smrka. Ale já to mám automaticky. Já prostě přijdu a když chci zapnout ETS, tak já už jsem se prostě naučil ETS, jak mu dělat tak single zapínat, že zapnu trackbook a tam kliknu na tu ikonku. Jo, že to zapínáš přesto, jo? Už jakou dobu to tak mám. Já to zapínám z plochy. O, no. Aspoň se nemusím bát, že bych na to zapomněl, že jo? Vítal se mezi ty dementy s holema a vozejkama. To je opravo. Kde doprava? Jo, tady. S tunelou. Když se tady vypadá jak ten tunel, a tady to vypadá ten tunel v tom. A rychlá zběsila 8. V té Anglii. Nebo počkej, to byla sedmička. V té Anglii. To bylo hustý, nevím. To nepamatuju. No, no. Hej, vidím taky takový takový šit. Přemýšlím, kam to píchnout. Já jsem. Já už vím, jak těžko. Ježiši, tohle tu jsi zaparkoval, ty si děláš prdela. Doufám, že dobrý, je tady nekdo jiný. To v životě nezaparkuju, nebo to. Tak to jde přeskočit, ne? To nejde. Tady tě, no některých to nejde. Aha. Mě to ukazuje rovno parkování. Aha, no, třeba. Jo. Ale dobrý, já už mám parkoviště. Tak mám na jí stačí najít do toho pole, kde máš parkovat a zmáčknout enter, ne? Nebo jak to bylo? Já se snažím. A ten já ven koukám jako myšáku, to je s tím černým, jo? Mhm. A kde jsi vzal ty kola? Kola je taky DLCčko. Na kola, na to barevný. To je taky DLCčko.